Ahoj děti, na straně nadepsané k jedna se pustíme do druhého cvičení, které ano, zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme k tomu nějaká interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Tak máte hotovo. Co jste udělali nejdříve? Že se stále ptám, ale pro jistotu. Ano, přečetli jste zadání. Tady už jste opravdu museli číst. Říkej a vyber. Takže si řeknu, co je tady na obrázcích. Gauč, čepice nebo kšiltovka, gazela, globus, gramofon, hrníček. No a mám vybírat pouze ta slova, která začínají na G. Gauč, G, ano. Čepice, o, oh, o, oh. ani kšiltovka nezačíná G. To slovo, myslím. Gazela, aha, G, gazela, globus, G, gramofon, G, hrníček, nic. Dobře, takže to je moje řešení. Gauč, gazela, globus, gramofon. Vaše? Výborně, shodujeme se. Sliboval jsem další interaktivní cvičení. Tak pozor, obrázky, všechno bude na G. Říkejte na hlas. Garáž. Gauč. gazela gecko gepard globus gol golf gong gorila Gramofon, guláš, guma to je slov, co začíná na G. Ještě se přesvědčíme, zda si to pamatujete. Tak poslouchejte kolegu: Gramofon, golf, gekon pastelka, nebo to ukažte? Tady. Gramofon, golf, gekon. To je tahle ta ještěrka. Gol. Gepard. Guma. Zelený rámeček. Gol. Gepard. Guma. Gorila. Globus. Golf. Tady. Gorilla Globus. Golf. Garáž. Gazela. Guláš. Tady. Garáž. Gazela. Guláš. Gong. Gauč. Gorila. Gong. Gauč, gorila, ve vašich rukou modrá pastelka. Agátka nás chválí? Má za co, protože jste zvládli druhé cvičení.